I have a great time with my life, and I want to share it. I love living. I think that's infectious. It's something that you can't fake. Break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't never. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never. You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about ya, I ain't gonna make friends. No a dostal jsem se k tomu přes kamaráda, který nám o tom řekl, že prostě v Říčanech je kroužek a že to prostě bude nová věc, takže tam začnem chodit. Takže už od malička jsem byl prostě hodně aktivní, co se týče sportu. Hodně sportu jsem vystřídal, ať už to byl fotbal. Bojový sporty, tak míčový sporty, ale já jsem nikdy na ty míčový sporty vlastně nebyl. A tady to byla taková věc, která mě zaujímala, bylo to nový, letěli na to holky, jak se říká. Tak bylo to přes moji mámu. Takže byla u jedných známých a její syn dělal parkour nebo trénoval parkour v Říčanech, byl tam kroužek a řekla mi o tom a řekla, jestli bych to nechtěl zkusit, protože nikdy mě nebavily nějaký sporty nebo tak, co jsem něčemu neměl. Přišli jsme tam se kouknout a jako nevídaná věc, prostě nikdo to nechápal, co se tam děje, tak jsme prostě to zkusili, začalo nás to bavit, začali jsme chodit pravidelně a vzniklo z toho tohle. Co dělá, co mi přišlo zajímavý. No jako, mně to přišlo docela super, no. Mně se líbí prostě, když se mladý takhle hejbete. Po chvilce jsem si uvědomil, že to je jeho životní krédo, takže jsem mu v podstatě nechal volnou ruku v tom, ať dělá to, co dělá. A mě, když doma nesedí, jak se říká v dnešní době u počítače. V podstatě jsem si myslela, že mu to ani nevydrží, protože jsme zkoušeli strašně sportu. Míša začínal fotbalem a já taky fotbalem. Kdybych byl v synově letech teď, tak bych to dělal asi taky. Parkour je moderní pohybová disciplína, ve který vlastně překonáváš sám sebe a překážky. Vlastně jde tam o to, se v co nejkratším čase dostat z bodu A do bodu B. Původní myšlenka parkouru je právě v tom pomáhat si, být silnej pro to, abys byl užitečný. A není to v té soutěživosti, je to právě o té svobodě toho pohybu a to se mi na tom líbí úplně nejvíc. Akce! Já si žádný nepamatuju, kromě toho, že si jediný, co mě vyděsilo, když jsi mi ukazoval, že jsi slítnul na břicho z garáže. Z parkouru? No asi nějaký kotník možná. No, tak to bylo veselý. Jako co se vybavilo takový to asi nejvážnější, tak to, když skákali na trampolíně. No a přišel domů, jak vypadal jak nokautovaný gorilí samec, jo. Jak má normálně velkou pusu, tak vlastně měl přeražený nos, takže on byl opravdu takhle široký nos, ještě pusu nateklo. V podstatě v očekávání, což byla vlastně zlomená klíční kost, pokud se nepletu, co se týče zranění z parkouru. To já bych asi nepřežil, ale... Ty seš mladý tělo, takže... Yeah, yeah. Let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go... Ty
Ty krávo! Co to šel? Kámo! Taking a backseat, I'm passing. Anybody else who is rapping, I'm nasty. Ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing. Hanging on my watch, she asking to crash with me, smash with me. She's savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live. I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have. Tak moje první neúspěchy, tak asi jsem to snášel dobře, protože nějak jsem jako nebral konkurenci, že mě to nějak neštvalo, že by byl někdo lepší než já, snažil jsem se zlepšovat hlavně sebe. Pamatuju si, že já jsem byl takový, který hodně flákal posilko a tak. A ze začátku mi nešlo spoustu věcí, na který jsem potřeboval tu sílu využít hodně. Já jsem prostě na sobě pracoval a věděl jsem, že když to budu skákat, tak se mi to jednou povede. A čekal jsem to od toho sportu, věděl jsem to, že to nebude nic lehkého. Bavilo mě to a proto to bylo tak snadné se k tomu potom prostě dopracovat. Poslední dobou už to nějak trošku cítím na sobě, že to je takový prostě, že něco mi nejde, tak jsem takovej nervózní potom z toho, ale tak snažím se to nějak snášet a snad to bude lepší. Maras, co tady děláš? Robert, na tréninku se trénuje! Maras dneska celý večer jenom leží a nic nedělá a mračí se, takže musíme trošku probrat! Nápad byl úplně spontánní ze začátku. Vlastně natáčeli jsme před tímhle parkourovým kanálem, když jsem právě poprvé sehnal můj první počítač. No a pak jsme s Marasem začali prostě běhat po naší vesnici. Brali jsme kameru, točili jsme různé hovadiny. A líbilo se nám to a právě tím jsme začali natáčet na YouTube, ale nebylo to za účelem nějakého úspěchu nebo tak. Bylo to jenom for fun. Honest, life's a competition, so if I'm going to play, then I'm gonna play to win it. I refuse to sit and rot at a desk all day unless I have a passion I'm working towards, okay? I'd rather be dead on the outside than inside, a bullet to the head than 25 to life in a cubicle alone, just trying to get by, building someone else's dream instead of building mine. If you're hearing me, this is meant to inspire. If you have a dream or if you have desires, a girl in your life that's making you feel that fire, go fight for her man, go die for her man, cause you only have one life, one chance to do it. One chance to prove it to yourself, so don't lose it. You got this fam, just keep pushing on through it. One day you'll look back so glad you pursued it. You're getting better. Yeah, things are gonna get better real soon. You're getting better. Yeah, I'ma just do me, you just do you. Tam na začátku prakticky nebyly žádný, ten náš YouTube kanál vzniknul, jakoby dá se říct, ze srandy, kdy jsme vlastně se snažili zachytávat nějaký naše tréninkový videa, možná tak sdílet kamarádům. Sledovat ten progres, vždycky jakoby, když se podívám na to video, který jsme točili před půl rokem třeba, tak tam vidět ten postup, jak jsem se posunul, jak celý tým se posouvá a o to tam asi šlo v té době hlavně. Představoval jsem si třeba tak na tu hranici 1000-5000 odběratel, ale fakt jsem nečekal, že by to mohlo vyrůstat sem. Vzniklo to asi po roce fungování toho týmu. Nikdy jsme neplánovali mít takhle svůj vlastní e-shop, vlastně když jsme začínali skákat. Celý to bylo pořád sranda tým, prostě byli jsme tým z 15 kluků složený v té době. Chtěli jsme nějak se odlišit od ostatních, aby viděli, že my jsme ten tým, tenhle jakoby free move, co natáčí tady ty videa. Rozhodli jsme se, že bychom chtěli mít nějaký vlastní oblečení s tím naším logem, aby to prostě fakt všichni hned viděli, že jsme to zrovna my. Nějakou věc, která by nás spojovala, kdybychom šli na nějakou akci, tak něco, co by nás, jakoby, aby všichni poznali, že jsme z toho jednoho týmu. Takže
jsme přišli s nápadem, že bychom vlastně mohli mít trička nejdřív, potom to byly mikiny, a tak jsme je vyrobili jenom pro sebe. Postupně, když se vlastně rozrůstala naše komunita, kdy vlastně nás začalo sledovat víc lidí, tak už to bylo spíš takový, že už jsme to museli udělat, protože ty lidi to prostě chtěli mít naše oblečení a my jsme za to rádi. Je super, že teď vidíme ty lidi, kteří nás podporují, a hned, když vidíme na workshopu, kdo má naše tričko třeba nebo tak, tak nám to určitě udělá radost. Jako vědma nejsem, no, ale jako je to poměrně mladý sport, celkem pro spousta lidí neznámý sport, co tak nějak zjišťuju si v okolí, ale já si myslím, že budoucnost by to mohlo mít, jo, protože ta dnešní mládež prostě jde za tím a nějak by to mohlo fungovat dál. Myslím si, že parkour bude asi nejspíš jenom módní vlna, když je to skvělá módní vlna. Já myslím, že to bude mít dlouhodobou, protože jste šikovní kluci a jde vám to skvěle a lidi vás podporujou a jako, myslím, že jo, že super. Nás vlastně honili domů a tyhle ty zase honějí ven, jo, ale v podstatě díky vám se zase ty děti začaly jinak hejbat. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. S tím, kde jsem úplně maximálně spokojený, teď fakt žiju život, který jsem si úplně přál, nejsem v podstatě na ničem moc závislý, spíš sám na sobě a na to, co děláme. A hrozně si myslím, že mám obrovský štěstí, že můžu právě se živit tím, co fakt mě baví a co rád dělám. Doufám, že to poroste furt dál, furt vejš, že se budeme zlepšovat, naše značka se bude taky zlepšovat, náš tým taky. Kdybych si mohl vybrat, že bych žil takovýhle život, co žiju teďka, tak bych klidně v tom pokračoval. Jo, tak já věřím, že určitě, že se nemám na co stěžovat. I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning. There ain't no point in resisting. Living life like a dream. Live it right, that's the thing. Every night, got a team. I've been tied to the scene. Out on stage, here on screen. Okay, it's a dream. And I pray as a team. One day, it'd be me. If I want it, then I'll get it. Head down, don't regret it. Push myself to the limit. If I play it, then I win it. I'm just saying, I'm just living for today. For a minute, I don't stay. I just lose it, have no shame, I admit it. Mě přijde u toho vydržet co nejdíl, co moje tělo hlavně dovolí, co já dovolím. Být v životě spokojený, klidně na úkor toho, že nebudu mít moc peněz, tak být spokojený. Klidně umřít v 50 letech, když budu vědět, že do té doby jsem ten život nepromrhal v kanceláři, ale vím, že jsem si ho do té doby užíval. Chtěl bych drillovat ty základy a určitě nechci, není to tak, že bych chtěl házet třeba nějaký bomby nebo takhle, se hodně moderní, ale zlepšila si ty flow a takovou plynulost. Právě kromě těch zábavných videí, co točíme, tak se mi líbí ještě tvořit právě tady ty parkourové videa, víc testovat po celé Evropě, možná i světě někdy a poznávat nový místa, poznávat nový lidi a posouvat ty hranice prostě. Nepřetržitě. 370 dní v roce, 25 hodin denně. Strach mám, jako neudělám s tím nic. Musíte být opatrný a doufám, že všechno bude v pohodě a nikdy se vám nic nestane, no. Ani na to nějak příliš nemyslím, protože kdybych na to myslel, tak s tím nic neudělám. Zakazovat to nebudu prostě, já myslím, že to je skvělá aktivita. Ale myslím si, že už celkově člověk, jak vyspívá, tak si uvědomuje nebezpečí, jo. A že i vy těm dětem i vysvětlujete, aby nešli do ničeho jen tak bez hlavě a aby se prostě chránili a přemýšleli, než něco udělají. Tak určitě lifestyle, životní styl.
Parkour pro mě znamená fakt jako velkou část mého života. Kdyby nebylo parkouru, tak vlastně vůbec nevím, kde bych byl, nevím, co bych dělal. Teď je to taková náplň života, vlastně ta věc, co mě dělá v životě šťastným. Nedokážu si představit ten život bez parkouru vůbec. Prostě kamkoliv jdu, tak vždycky vidím, kde bych co mohl skočit, kdy budu moc trénovat. A vlastně můj celý život se tak kolem toho dostočí, no. It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, yeah. Thinking that I'm too pop, yeah. Getting caught with a few thoughts, cause I'm too to lost. Off the speakers can't even handle me. Give it what I got, nobody's gonna drain my energy. And I will never stop, I'm motivated by enemies. Setting up shop so everybody remember me. And now I am not going to life regretfully, I'd rather work non-stop. Jděte si za tím, co vy cítíte, fakt jakoby jděte si za tím, co cítíte od srdce. Musíte ten život žít prostě naplno, žijete jenom jednou, máte jeden život, tak ho nepromarněte věcma, který nechcete dělat a nebaví vás to, nežijte život někoho jinýho. Lidi, nikdy se nezdávejte, dělejte furt to, co vás baví, když vás to bude bavit, tak u toho vydržíte fakt co nejdýl. Každé jednou někde začíná, takže vydržte a ono to přijde. Držím vám palce a buďte se. Down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm gonna taking that crown from you. I ain't worried about your, I ain't never. So let me break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never giving up. You know I'm taking that crown from you. I